Zdarec lidí, to jsem já, Ice Roll. OMG, tady po mně střílí. Ten idiot, který mě teďka sejmul, přečtete si to. Fo, že jo? No. Takže jsem tu teda s Ufem. Zdarec lidi. O a se mnou, že jo, samozřejmě, já ho vidím. Ty opičáku, co máš moje oblečení? Kalin, na tebe jdu zkuši. Jinak tohle se... Pim. Ne. Tahle hra se dá hrát na hodně jakože stránkách, já to hraju na Facebooku. My to hrajeme na Facebooku. Jo. Jinak teď se k nám připojila, šel ke mně nějaký borec. Arny. Takže Kapky příště. je to dobrý. No, hrozně. Pro mě jo. No a prostě tahle hra spočívá v tím, že tady prostě si zvyšuješ levely, jakož třeba ten se mnou je 11, já jsem 22 a UFO je 19, mám novou zbraň, brokovnici. To neumíš tak vyčítat, co ze mě? Omega tě našel! Mrt. Ne! Netrefil. Trefil jsem tě. No. A... No, prostě si tady jen tak střílíte po sobě a získáváte XP, kupujete si zbraně, jako je to dobrá hra. Není tady jenom tahle mapa, kterou teďka jebuju teďka. Aleluja, Kalin na tebe. Omega, co to je? Co to máš? Jsi hacker. Ne, nejseš. Jsi jenom dobrý. Nejsi dobrý. Jsem si vymyslel. Ne, nic jsem neřekl. To je hrozně dobří, jako 2 na 1. Hrdinové. Počkej, my jsme červení, že? Stejnak vedem, loupaku. Jo, já vidím svýho. Dobře. A tohle je moje nejoblíbenější trať. Nevím, jestli je ufová. Jo, moje taky. Protože to skákání je strašně reálný, jako. Normálně byste skočili asi sotva 2 metry. Tady skočíte takových 20. Ne, to přeháním. 20, ne? To přeháním, ale aspoň 7. Ne, tahle trať je prostě nejlepší. Tou prostě... Prostě je takováhle trať je ještě jedna, ale nedá se takhle skákat až. Tohle je vlastně upravená. Omlouvám se, teď se mi to párkrát laglo, ale... nevím. Co jsi to? Ty? Jsi to ty? Taky jenom prostě ty náboje úplně, ty se mě líbijou. Bum. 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 Kurva. A bum. Bum. A mně se na téhle hře asi nejvíc líbí ty pády, prostě. To strašně baví se vždycky dokoukat, jak spadneš prostě. Se líbí, jak se vždycky jebne o něco. Oh, já jsem tě měl. A vyhrál jsem to celý. Počkat, to jsem vyhrál jenom já? Já No. jsem byl modrej. Aha. Já jsem to nad váma vyhrál z lamky. No. Jsme lamky. Ty jsi kolikátka už? Já 22. Ne, ty jsi 19. 22. Ne. Jo, 22. Ty jsi 19. Jsme armáda AK. Jo, tak ty snipíš, jo? Jo, tak ty jsi trefil, jo? Počkej, to si vypiješ. Ty koupím brokovnici. Já taky mám brokovnici. Ale já nemám Zelenou. Já nemám na ty, co máš ty. Jo, protože na to nemáš prostě. Protože nemám peníze, já jsem si všechno koupil za tu kuš, která je dost dobrá. S ní dobře hraje na snipení. Tak už já jsem ji nemohl najít nikde v tom To je u obchodě. pistoli.
Co? To je u pistolí malých, jo? No, tam jsem jednu viděl, ale ona stojí celkem dost. Ona je za 1000. No, 1600. 1490. Si pamatuju, já jsem si ji kupoval. Jo, kdy? Včera. Oh my god. Po tobě, Karle. Mě tref, když se ti to podaří. Kdybys tam neskákal na ty. Jumperman style. Kde seš? Já nevím, střelím toho tvýho. Zabili jste mě jenom jednou, borci. To byl on. Jsi to ty? Ne, to je ten můj. Vidíš toho mýho? Ne. Dobrý. A ty toho mýho? Ne. Ty mýho? Jo, já tvýho, jo. Už ne, už jo. Aleluja. No počkej. Ne, dobrý. Teď vím, kde je ten tvůj. No tak to bys měl vědět i kde jsem já. A já vím, kde seš. Víš, kde jsem? Jo. Jo, vidíš mě? Já tebe ne, abych se Proč přiznal. jsem nemohl vystřelit? Zase lak. Ne, dobrý. Nechceš jít ke mně? Proč? Aby jsme mu udělali takový... Ne, Ne. to bych podváděl. A ještě... Podvádíš rád přece. No, trochu. To je jedno. To nechci probírat. Zůstaň na místě jenom. No, abys mě trefil, že? Já tě trefím aj tak. Kde seš? A jo, tamhle. Ritz, pic. Au. Au. Jo, já vidím svýho. Ty ho trefil? Chudáka. Ne. Že má o hodně životů míň. Jo, já jsem ho předtím už trefil. Kam to lítá? Aleluja. Jo, má jen půlku životu. Jo, ne! Já tebe taky. Jo, ta tva ubírá víc, než já mám životu, ale já mám To jí má dobrý. 90. A jo, A když ti dám headshot, tak 125 nebo 155. já už vím, proč je to můj oblek nechrání. Proč? Protože já ti to nemám střílím kuklu. do hlavy. No, já kdybych měl kuklu, tak bych měl větší obranu. Chci mít kuklu. Ten si jednu vyhlídl. Jo, dobrý. Bum. Ty už nejsi nahoře? No. Jsi slyšet na povědu, já tam jsem? Už ne. Na jakým Letí. dvoře? Letí. Na jakým dvoře? Ne, že tam jsem, už nejsem. Tamhle seš, nejseš, seš to ty? Jo, musíš to být ty, protože ten můj je tady se mnou. Tak leď, nepadej! Jsem spadl. Já už vůbec nevidím. A já jsem tebe viděl, jo, vidím tě. Pokud tohle by mohlo být maso, hrát ve víc hráčích. No, lak. Bum. Jenom 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Nakolik jsem nastavil ten chvíle. Vyhrál jsem to zase. Počkej, no a teď to asi ukončím, protože už mi páčím celkem dlouho. 2 hry, tak to bude celkem dost. Tak jo. Teď se s vámi rozloučí Ufika i já, takže já se rozloučím. A čau. zdar.